Ahoj kytaristi, ahoj muzikanti. Dnešní díl bude z trošku jinýho soudku. Dnešním tématem bude výměna. Ne manželek, ale snímačů. Budeme měnit snímače. Protože v současné chvíli připravuju skladby na 3. desku Mean Messiah, tak začínám řešit samozřejmě i zvuk desky. A celkem logicky začínám u zvuku kytar. Takže pro ten experiment jsem si vybral 2 kytary. První je Kramer Striker FR422, což je klasický superstrat s tremolem, výborná kytara. A jako druhou jsem si vybral tady toho Vanguarda. To je ve verzi Hardtail, což je poměrně jako vzácná verze, není úplně běžně vidět. Tyhle ty kytary jsem si vybral, protože jsou zaprvé skvěle hratelný a s možností nastavení poměrně nízkého dohmatu, což se na metal hodí. Zároveň si ale zachovávají takový ten přirozený sustain, a jejich zvuk je takový trošku jako perkusivnější, což je daný to konstrukcí a těma materiálama, což mě vyhovuje, ale takovým jako problémem těch kytar, aspoň co se týče mě, jsou snímače. A proto jsem se rozhodl, že je prostě vyměním za něco jiného. Ty kytary, které jsem vám ukazoval, tak ty vlastně z výroby mají tyhle ty snímače. To je Kramer Quadrail, což je takový celkem zvláštní snímač, je to vlastně humbucker, ale místo 2 cívek má ty cívky 4, což je taková konstrukční zvláštnost. Ten snímač je díky tomu hodně silný, dává hodně gainu a není tak náchylný na zpětnou vazbu. To znamená, že i když hrajete třeba malý pódia a máte hodně gainu, hodně zkreslenou kytaru, tak s tím nemáte problém s nahoukáváním a podobnýma věcma. Taková trošku jako nevýhoda tady těch snímačů je, že oni hrajou hodně v basech a ve středech, trošku jim chybějí ty vejšky. Což znamená, že nemají tolik ataku a pro některý styly hraní to může být trošku problém, což je třeba i jako můj případ a proto jsem se rozhodl, že ho vyměním za něco jiného. No, takže je čas na velkou změnu. Pošťák právě doručil tady ten nenápadný balíček, tak se podíváme, co je uvnitř. Tak v balíčku jsou 2 krabičky. První je Seymour Duncan Full Shred, jinak taky SH10, takový jako středně silný snímač pasivní s hodně velkým atakem. No a na tohle se hodně těším. Mimochodem tady ten přijde do Strikera, do té bílé kytary s tím krásným vzorem rozcákaným. A na tohle se hodně těším. To jsou Seymour Duncan Blackouts, aktivní snímače. Tam jsem koupil celou vlastně sadu, jak ten krkovej, tak kobylovej. A ten přijde právě tady do toho nádherného Vanguarda. Takže se na to půjdeme podívat. Ještě bych se na moment zastavil vlastně u toho, co je to za snímače. Ty blackouty jsou aktivní snímače s hodně zvýrazněnýma vyššíma frekvencema, to znamená, že mají opravdu jako smrtící atak. Tohle je ta první verze, z nich se potom vyvinuly ještě další, mají třeba trošku jiný voicing, jinak vlastně ty frekvence. Mimochodem se z nich vyvinuly i skvělý Retribution, který se bohužel dělají ale jenom pro 7 a 8 strunné kytary. Takže já jsem logicky jako fanda 6strunných kytar skončil tady u té první verze Blackoutů. Moc se na ně těším. Full Shred SH10
Ten hlavní rozdíl mezi blackoutama a SH10 je ten, že tohle je takovej ten středně silný snímač, není až tak úplně vytavený, ale opět má hodně zvýrazněný vyšší frekvence, dává hodně ataku a má hodně takový jako pevný basy. Tak jo, já myslím, že máme všechny informace, jdeme pájet, šroubovat a tak podobně. V tuhle chvíli máme vlastně kompletně odstrojenou elektriku z kytary. Vidíte, že tam nezbylo vůbec nic, akorát ten třípolohový přepínač. No a jdeme zapojovat snímače. Tak máme tady první takovou malou komplikaci, protože jsem zjistil, že díry na potenciometry v kytaře jsou trošku menší než ty závity, které jsou na těch nových potenciometrech, takže budeme vrtat. No, takže Vanguard je hotový, zdá se. Dělal jsem nějaký test poklepem, pak to ještě otestujeme, jak to hraje, všechno funguje. Takže teď už mě nezbývá jenom to dát dohromady, trošku tam ještě pořešit uložení baterie a půjdeme na druhou kytaru. Tak elektriku máme hotovou, teď už jenom natáhnout struny, naladit to, seřídit, no a uvidíme, jak to bude hrát. Než se pustím do nadávání strun, tak ještě naimpregnuju a vyčistím krk, protože na kytaru se dlouho nehrálo, takže ono si to tak trošku zaslouží a bude to pak i líp vypadat a bude to prostě super.
Tak než se mi to tady vstřebá, tak řeknu něco o kosmetice, kterou používám. Jako první jsem použil Dunlop 01, což je vlastně čistící prostředek na hmatníky. Tady to nebylo jako úplně potřeba, ale já to dělám vždycky jako tak pro dobrý pocit. Ten vám vlastně jako vytáhne takovou tu špínu, co se většinou drží někde u nuláku nebo u pražců. A tím to vlastně potřete, vyčistíte. No a teďka jsem aplikoval 02, což je vlastně kondicionér. Je to, dělá to dobře hmatníku, především palisandrovým hmatníkům. A teď to nechám chvilku, aby se to do toho vstřebalo a pak se to setře a ten hmatník je potom takový hezký, má hezčí barvu a vlastně jak je naimpregnovaný, tak samozřejmě mu to dělá dobře, nepraská, prostě je to dobrý. Tak hmatník je vyčištěný, krásně naimpregnovaný, no a teď už nezbývá než natáhnout struny a uvidíme, jak to celé dopadlo. Tak, struny máme natažený, teď to ještě trošku naladím, sešteluju snímače, no a vyzkoušíme to. Kytara je zhruba naladěná, ještě se to bude muset doladit samozřejmě, protože struny si budou sedat. Nicméně zvuk můžeme otestovat. Já jsem na to vytáhl ze skladu tady to malinký kombíčko. To je Tech 21 TM10 a na tohle malého prcka jsem mimochodem natočil všechny kytary na první desku Mean Messiah. Je to neuvěřitelný, ale je to tak. A na to teďka vyzkoušíme. Takže já to zapnu. Strčíme to do kytary. Já si budu muset trochu zvyknout na hraní s Včkem v sedě, protože já jsem se tomu teďka tak nějak jako vyhejbal, protože ono to není úplně pohodlný. Ale budu to muset přehodnotit tenhle přístup, protože to budu tady s tou kytarou potřebovat. Tak se podíváme, jestli to hraje. Je to super, hraje to. Snímače se přepínají. Tónová clona taky funguje. Je to ještě trošku rozladěný, musí si to sednout, nicméně tady se mi se zdařilo, takže půjdeme, já si tady trošku poklidím teďka, abych tady se v tom bordelu nestratil a půjdeme na kytaru druhou. Tak půjdeme tady na tu druhou krásku. Ta by měla být o něco jednodušší, protože vlastně budu měnit jenom ten humbucker u kobily, takže stačí ho asi jenom odpájet a přepájet, ale uvidíme, co nás ještě potká za další překvapení. No, tak já se do toho pustím a uvidíme, jak to dopadne. Jdem na to.
v tuhletu chvíli je snímač zapojený. Zdá se, že všechno funguje. Zase jsem to zkoušel jenom poklepem, protože ještě tam nejsou struny. Takže já to zadělám, natáhnu struny a uvidíme, jak to dopadlo vlastně doopravdy. Takže při takový té běžné kontrole ty kytary, když jsem to měl rozebraný, tak jsem rozebral i tremolo. Tak jsem zjistil, že si možná to tremolo, který tam už je prostě strašně moc let, říká o výměnu. Takže já vyměním ještě tremolo. Mám tady náhodou jedno úplně nový, svůj oblíbený Schaller. Je to vlastně typově stejný tremolo jako tady to originální kramerácký. Akorát je nový a má výměnný nože, takže je to fakt jako dobrá věc, doporučuju. Takže výměna tremola. To, co tady teďka dělám, je záležitost, která je nesmírně důležitá. Je potřeba vyměnit sustain block, protože tato kytara je poměrně tenká a Schaller, nevím proč, prodávají svoje tremola pouze se 42. Tady do té kytary sedí 32, takže sustain block mám taky, ty mám do zásoby, protože mám vlastně všechny kytary podobných rozměrů, takže ho právě teďka jdu vyměnit, aby to v té kytaře sedělo a aby to tam prostě fungovalo, jak má. Tak stalo se to, co jsem tak trošku předpokládal, nebo respektive jsem to věděl, protože už jsem tu operaci dělal. Čepy, který vlastně patří k tomu Schallerovi, tak nesedějí do závitů, který jsou v té kytaře, to znamená, tady to je ještě zakrytý plechem, takže ten je potřeba odvrtat, vyměnit ty lůžka pro ty čepy a na to přidělat zpátky ten plech, takže operace bude trošku složitější, než jsem předpokládal, ale vlastně jsem to tak trošku tušil, takže jdem do toho. Operace čepy se zdařila, musel jsem si na to odskočit do dílny, ty lůžka, které byly přinejtované k tomu plechu, jsem zdárně odvrtal. Teď vlastně bude následovat to, že zatluču do kytary nový čepy a tím plechem je přikryju, takže on je bude přidržovat úplně stejně, akorát nebudou prostě přinejtovaný. Teď máme tak nějak zhruba nasazený to nový tremolo a já vlastně ještě pokaždý dělám jednu věc, když dostanu novou kytaru s tremolem nebo předělávám tremolo, tak pod pružiny nasoukám takhle kousek molitanu. To slouží k tomu, že pokud hrajete na hodně zkreslený zvuky, tak ty pružiny mají tendenci dělat různý parazitní zvuky, různě to zvoní, houká, má to takovej trošku jako dutej boxiness efekt v tom kytarovém zvuku, takže já ty pružiny jednoduše zatlumím kusem molitanu, ničemu to nevadí, to tremolo chodí úplně bez problémů a těchto z těch zvuků se zbavíte. No, pružiny jsou zatlumený a v tuhle chvíli je na čase začít natahovat struny a seřizovat tremolo.
Nicméně, než se do toho pustím, tak je čas na takovou tu hygienu, trošičku vyčistíme zase krk a dáme mu malinko lesk, aby to prostě bylo pěkný a aby to dobře hrálo, takže já se do toho pustím a pak se zase vrátím. Tak matník máme čistý. A v tuhle chvíli už nám nic nebrání v tom, aby jsme natáhli struny a začali i se seřizováním tremola, což v tuhle chvíli spolu velmi úzce souvisí. Ze začátku je dobrý si to tremolo dát do nějaký, nebo do vodorovné pozice vlastně k tělu kytary, jo, nebo respektive i k matníku. K tomu se používá, buď to mám takovejhle špalíček, který se vlastně dá mezi tělo kytary a ten sustain block, ale tady na tu kytaru zrovna nemám, takže já si většinou pomáhám prostě jenom takhle složeným tvrdým papírem, kterým podložím vlastně to tremolo tady z vrchu. Teď ho mám tak nějak zhruba jako v rovině a nehejbe se, takže můžu natahovat struny. Struny máme natažený, jsou tam jen tak halabala, nejsou ani naladěný. V tuhle chvíli se podívám na to, jak vlastně mám nízký nebo vysoký dohmat, jak jsou vysoko struny nad snímačema a podobně. Teď jsem zjistil, že jsem ty čepy dal hodně nízko, že ty struny jsou hodně nízko, takže to tremolo povytáhnu vejš a začnu ho ladit. Začnu ladit kytaru. Takže tu vejšku strun jsem zhruba nějak pořešil, já si myslím, že s tím ještě budu hejbat, ale pro začátek to stačí. A vlastně v tuhle chvíli můžu začít seřizovat tremolo, zároveň ladit kytaru. Začínám tím, že si to tremolo nechám pořád jako podložený, aby se mi nehejbalo a tu kytaru naladím na to ladění, který já potřebuju. V tomhle případě to bude drop C. A ve chvíli, kdy bude ta kytara naladěná, tak oddělám tu aretaci a budu souběžně nastavovat tah strun a tah pružin, což vlastně souvisí velmi úzce s výklonem toho tremola. Tremolo by mělo být vlastně rovnoběžně s krkem, s tělem kytary většinou. Nemělo by být v nějaký jako extrémní pozici, nějak vyloženě hodně vykloněný dopředu nebo dozadu, mělo by být v co největší rovině. Takže já jdu ladit a uvidíme, co se potom stane. Tak, teďka v tuhle chvíli mám kytaru naladěnou tak, jak chci, ale pořád tady mám tu aretaci. Tu teďka oddělám a uvidíme, kam se nám tremolo pohne. Moc ne. Teď je zakloněný dozadu, to znamená, že já musím povolit tah pružin, aby se mi to tremolo trošičku vrátilo dopředu. A musím to dělat souběžně s dalším jakoby laděním strun, abych se nedostal do situace, že to zase přeženu. Takže je to vždycky pár otáček tady a pár otáček ladění strun. Vlastně v momentě, kdy já povolím ty pružiny, tak se mi ta kytara podladí, protože to tremolo se vrací nahoru a tah strun se zmenšuje, takže je to takový jako balancování trošku, chvilku to zabere, ale jakmile to jednou nastavíte, tak pak už s tím většinou jako nemusíte moc hejbat při výměně strun nebo podobně, takže děláte to jednou při nastavování ty kytary.
Tak tenhle ten moment já už jsem celkem na svým. Ono se to chvilku bude hodně hejbat, ale tremolo už je relativně v rovině, nebo v takové rovině, která už je bratelná. Ještě lehce v záklonu, ale to se srovná teďka tím doladěním, protože pořád se mi ta kytara vlastně jakoby podlaďuje. Ono teď je to hodně živý, zaprvé si sedají struny, nemám zamknutý zámek, aby se mi pořádně dotáhly vlastně ty struny na těch ladících mechanikách. Takže je to teďka takovej hodně divoký, živej živočich. Ale s každým otočením ladícího kolíku a s každým povolením nebo dotažením strun se vlastně dostávám k tomu kýženému výsledku. Teďka možná to tremolo trošičku přitáhnu. Trošku se mi už malinko, ale to bude opravdu jako jeden závit, jedna otočka. Takže teďka budu sladění trošku povolovat, protože když se dotáhnou pružiny, tak to tremolo se vykloní dozadu a kytara se malinko nadladí. Takže teď vlastně půjdu malinko dolů a mělo by to být všechno tak, jak to má být. Při tom ladění se nebojte do těch strun pořádně uhodit, zvlášť pokud používáte nějaký nestandardní podladění. Díky tomu rozkmitu strun se vám pak může kytara docela nadlaďovat, pokud na ní budete jemný a pak začnete hrát plnou silou, tak se můžete dostat třeba až o čtvrtou půl tónu jinam. Záleží na tom, jak ladíte. Takže je celkem jako naladěno. Samozřejmě s tím ještě je potřeba to doladit. Budu dělat i nějaký bending, aby si sedly struny. Nicméně v tuhletu chvíli asi můžeme otestovat, jestli všechno funguje, jak má, a pak to zkompletuju a bude hotovo. Tak použiju zase samozřejmě svoje kouzelný kombo. A uvidíme, jestli to bude hrát. Mělo by. No, s tím laděním bude chtít ještě trošičku to pořešit, ale jinak je to v pořádku, zdá se. Tuhle kytaru jsem zapojil tak, že se vlastně dá rozepnout ten humbucker, takže z něho budu mít potom single. Funguje. Slovna. Taky. Hlasitost. Přepínání snímačů taky. Takže já si myslím, že je všechno v pořádku. Já to zkompletuju, doladím a půjdeme domů. Tak teďka při tom dolaďování jsem zjistil, že je potřeba ještě doladit trošku oktávy. To se vlastně dělá tak, že si poslechem kontrolujete, jestli flažolet vlastně na té oktávě, jestli zní stejně jako ten tón na té oktávě. Můžete si pomoct samozřejmě i ladičkou, to znamená, že volná struna by měla být naladěná a zároveň by měla ladit i v té oktávě.
Tady na tom F-ku bude potřeba s tím kamenem poodjet trošku dál. V podstatě pokud máte strunu nadladěnou v té oktávě, tak musíte s tím kamenem trošičku jakoby dozadu, směrem od krku. A naopak, pokud ten tón je podladěnej, tak zase musíte ten kamen posunout malinko jako ke krku, to znamená zkrátíte tu dílku a tím se ten tón jakoby zvýší. Není to nic složitýho, v podstatě s ladičkou nemusíte být ani nějaký velký sluchaři a dokážete si tu kytaru velmi dobře nastavit. Takže já přestanu kecat a jdu nastavit oktávy. Takže i druhá kytara je hotová. Je seštelovaná, tremolo seštelovaný, naladěná, trošku mě pozlobilo F-ko, respektive to je struna, která je normálně G, jak už to tak bývá. Tam trošku jsem musel s těma oktávama malinko šachovat, jinak všechno ostatní bylo relativně v pohodě. Takže kytara je plně funkční, hotová. No a půjdeme asi na zvukové ukázky. Pustíme si, jak to hrálo předtím a jak to hraje teďka. No a je to za námi. Výměna snímačů proběhla úspěšně u obou kytar. Sami jste slyšeli, jak to hraje před a jak to hraje teďka. Myslím si, že jsem asi nenarazil na nějaký jako zásadní problémy. Výměna tremola byla trošičku neplánovaná. No a tím jsme se dostali vlastně ke konci dnešních hraček. Já doufám, že se vám ten trošku netypický díl líbil. A pokud ano, tak dejte vědět. Můžu třeba vymyslet zase něco podobného.
že vám to třeba i pomohlo, dodalo třeba odvahu k tomu, abyste si tu výměnu udělali sami doma stejně jako já. No a jako obyčejně, pokud se vám tenhle díl líbil, tak určitě dejte odebírat můj YouTube kanál tady dole pode mnou a nezapomeňte na ten zvoneček, aby vás to upozornilo, že je něco venku. Podívejte se na všechny moje sociální sítě, to znamená Instagram, Facebook, máme webovky. A já se budu těšit na shledanou u příštího dílu. Mějte se fajn a čau.